dalšího videa. Dneska je to teda z Trutnova. Konečně jsem měl navštívit kamaráda v nemocnici na rehabilitačním. A po tu příležitost jsem si půjčil od našich 206. Jsem z toho nešťastný, jako proti bavoráku, prostě strašný, je to vyskákaný, vydrncaný. Navíc ještě je tady manuální převodovka. Já teda umím jezdit s manuálem. Je to pro mě samozřejmě víc práce. Ale zvládám to. Nicméně jsem radši, když jedu v automatu, protože to úplně o ničem jiným ta jízda, nehledě na to, že když prostě máte jednu ruku, tak pak přijedete na kruháč, nevíte, co máte dělat dřív, si dávat blinker, točit volantem, řadit. A sluníčko je fakt krásně, tady to ani neukazuje nějakou teplotu, Takže nevím, ale na sluníčku je fakt super. No a co se týče vyskákanosti toho auta, bohužel se tady podepsal nějaký tunér, který tam musel prostě dát nízkoprofilový kola. Takže teď naši schánějí, nebo já jim pomáhám schánět. Zelená, dobrý, tady to je rozkopaný. Sáníme prostě kola jiný. Klasický prostě patnáctky. Aby tam na tom byla nějaká silná pneumatika. Takže profil klidně, já nevím, na 65 nebo jak to tam je. Aby se s tím dalo trošku jet, protože tohle je jako fakt utrpení. Prostě kostky, to je můj život. To nevíte, jestli vás to nevyhodí, nebo fakt strašně. Jsme v části Trutnova, kde teď probíhá oprava a je to svedený pouze do jednoho pruhu, ten druhý je uzavřený. Takže je to tady řízený kivadlově. To je jenom mé hromobití. Pěkná slečna. Paní. Jo, a tam v té trutnovské nemocnici, tam to rehabilitační je v 5. patře, takže úplně krásný výhled. Na hory samozřejmě. Což můžete vidět, nebo co jste mohli vidět na začátku z fotek. Hele, tyjo, tady stojí Felicie, nebo to je Oktávka. Tyjo, to je mazec.
ten Bavorák je samozřejmě jiná třída, takže je to jiný level. Tam tak člověk jakoby se krásně pohupuje a tady to je prostě všechno totálně natvrdo. Já nevím, jestli ten tuner tam dal místo tlumičů tyče, nešeňový trubky, nevím, ale je to prostě katastrofa. Pane, je to prostě katastrofa. Kamarád z toho rehabilitačního jde zítra domů, takže jsem si odbyl návštěvu. Chtěl jsem se tam pořád za ním podívat, ale jednou byla strašná zima, pak se mě prostě nechtělo jet autem do města. Takže prostě pořád to nevycházelo a dneska, ať jsem to neměl v plánu, co tam vůbec za ním ukázat, tak shodou okolností jsem byl v Trutnově a říkám, hele tyjo, abych si tam mohl stavit. Mimochodem, když už tady o tom mluvím, o těch kolech, tam jsou obutý. Já dám fotku, nějaký 205, jestli tam bylo na 45, 16. Kdyby někdo měl 195, já nevím, myslím, že to je na 65 nebo na 60, no prostě nějaký rozumný profil, tak není problém samozřejmě koupit, anebo kdyby chtěl, tak vyměnit za ty, co jsou teď na autě. Protože našim, na to, že jednou za 14 dní na nákup, tak prostě to stačí, ale tenhle nízký profil, to je strašný. To je každá nerovnost a je to hrozně cítit. Já jsem z toho úplně nešťastný. Jinak jsem ještě dneska dával video, kde jsem se fakt nasmál, kde klučina prostě to má nějaký pohnutý smyslově a obhajuje tam velmi známého youtubera z Prahy, Mike je pána, takže určitě doporučuji shlídnout. Myslím, že se pobavíte a možná, že se jí nasmějete, jako jsem se nasmál já. Já ho zkusím předjet, jsem zvědav, on to asi bude. Je to 1.6 dieselu, teď nevím, jestli to má 80 kW, takže ono je to docela i takový živý na tu váhu. Ale ty kola jsou prostě nečistý. Mimochodem, jak jsem dával to video v
Včera jsem ho uploadoval, to byl ten drapák. Tak jsem tam měl dneska moc hezký komentář k tomu. Jelikož jsem něco řekl před těma fotkama a před tím videem z místa, tak jsem tam měl komentář něco ve stylu ty demente, to co tam plácáš. No, tak si takový komentář, já jenom smažu a víc ho neřeším, protože jestli se dotyčnému prostě nelíbí se podívat na něco, co se tady dělo v okolí a kam se třeba sám nepodívá, nebo má to z ruky, tak může aspoň mrknout, já nevím, třeba jak to vypadalo, nebo jak to tam bylo. A váží si toho tímhle způsobem, tak prostě nemám slov a vůbec to nebudu komentovat. Komentář jsem smazal a jestli se tomu člověku nelíbí moje tvorba, která si myslím, že není nic světobornýho, nebo není to nic, čím by někdo řekl hurá, tak dveře z kanálu jsou vždycky obousměrné. Nemusí tam být, nemusí na nic koukat. A aby se hojil v komentářích, jo, to ať řekne mamce, nebo ať to nespe mě, mě to nezajímá. Třeba když tam byl komentář, jak jsem tam vlastně dával ten názor na ten názor, tak když tam byl komentář o tom, že buchy, jak to celý bude, nebo že se budem divit a podobně, jo, tak prostě v pohodě, dobrý, prostě napíšu tam tam prostě odpověď, samozřejmě taky slušnou a v pohodě můžeme komunikovat na nějaký úrovni, jsme všichni prostě lidi a kromě několika výjimek, ale prostě nějaký takový reakce jako demente, to asi fakt ne. Tak jo, já frčím domů, jdu tam uploadnout tohle video a si užívejte zbytek prvního pracovního dne po víkendu a dejte si zatím hezky. Čau.